vlastně porazí poslu 1000. Dobře. Co ti ty vole? Tu nechá mi vyhrát, ale okradují. Kamo, promiň, nevyhrála se nic. Cítím tady nějaký skemíkek. V dnešním videu jsem vyzval tuhle streamerku na 1 vs 1, aniž by to věděla. A slíbil jsem jí finanční obnos v hodnotě 1000 korun. Nakonec jsem jí nechal vyhrát a ještě jí okradl. Její reakce byla šílená, takže se na video dodívejte až do konce. Pokud chcete podpořit, použijte se podle kreditu kód MRBUDESADET. Děkuju a jdeme na video. Samozřejmě 1 vs 1. A když mě porazíš, pošlu 1000. To je zajímavá nabídka, měla bych na rohlík. Ne na rohlík, nabídku. Můžu poslat 100 teď, ale potom 900. Dobře. Ty vůbec nevím, jak budu hrát, kámo. Vůbec jsem se nerozehrával dneska. Tak jo, tak pošleme jí ta 100 pro začátek. Tak, jde potají vyzvat streamerku na 1 vs 1. Uvidíme, jak se jí podaří mě zničit nebo ne. Je to prej údajně dost dobrá hráčka. Pošleme 100 korun. Z ještě cizího PayPalu, aby náhodou mě neprokoukla, jo. Ty vole, děkuju za 100 korun, tak teda to, já ti teda věřím a můžeme to 1 vs 1. Zkusím jenom tak rychle edit. Já mimochodem, jak říkám, nehrál jsem, ale by the way, kdo mi se vloupal na uši a poslal mi tady to jisto srdíčko. Nevím, kdo to byl, ale bro, proč to děláš? Ok, nejsem úplně rozehranej, kámo. Ty voho, já jsem někdo dosla přijel. To nevypadá moc dobře. Kam asi musím si dát mikču. Tak jo, sundal jsem si mikinu, protože nejsem úplně rozehraný a ta mikča není ani příjemná, takže pojďme. Napiš mi nick, teď už vím, že si léčit a můžem na to jít. Danielka. Aha, ty máš, to je ten tvůj čísličkový nick? Mám pitomý nick, protože mi ho Epic upravil. Jo, už je i 0. Let's go! Go! Pšt, teďka potichu, musíme potichu, musíme potichu. Tak, hop, hop, hop. PTV vyhrajete tu zasekanou mapu? To je zasekaná mapa? To je asi tak jedna z těch nejlepších map pro mě. Víš nebo nemluvíš? Mám mik, ale jsem kido, takže nechci mluvit. Mik, ale jsem kido, takže nechci mluvit, ale já se nesměju kidům. Teda jako ty nejsi kid, ale nevím jak to říct, já tě nechci říct. Víš tak, kluku, Kubo, no, vezme si teda zlatou pumpičku, zlatý oskarečka, grappler, jetsplashe vyhodím, že jo, a miníčka. To ta pumpa, kde je pumpa? A jsem, to jde. Tak jo, dáme jí prvních pár her na to. Tak jo, držím ti palečky. A tak jo, první hru budu trolit. Kubík vypadá na jeď. Hra se teda do tříkou, jako vždycky, že jo. Aha, do tříkou. Já ti věřím, ty to dáš. To jsou edity, vole, to je montra. To jsem v životě dlouho neviděl. To musím, měl jsem vzít high ground, kámo. Jeli, protože ty vole, ty edity. Kubíku, ty budeš montra. Kámo, mě to tady hrozně seká, tady si mapu nenávidím úplně. Třeba je to Dodo, že jo? Dodo, myslela si, že jsem Dodo? Do prdele, mě to nestřílí, nevadí. Ona, kámo, mě skoro měla, chudák. 1-0, jo, kdo dá první 3. Ty vole, kamo. Já jsem nejdřív myslela, že Kubík jako to, ale tak Kubík nějaký najetej. Díky, jo, díky, cením. To se mi nepáčí tyhle ty edity. Kamo, tady proč hrajou všichni? Už jsem to říkal v minulém videu se streamerama. Tyhle ty edity to jen tak nezandá, český cápek, ty seš Angličan. Co? Edity ním? Když to budu mít syna, tak mu dám jméno Kuba, protože bych to byl tryharder. Víte co? Můžem když tak odznovu, jestli ti to nevadí. Nebo jo, nevadí. Tak jo, lidi, je to 1-0, já bych jí chtěl nechat jednu hru, ale nevím zase jak, jakože nesmím to. Tady se napává hrozný ping, fakt jakože úplně příšerný, chápeš? Always, to se mi nepáčí, já chci vyhrát. Já bych na rohlík. Nejenom na rohlík, ještě 1000 korun. Ty vole, ale ty se trefíš, a já ne, to se mi nepáčí. To je mrtvá. To se mi nepáčí, Kubičku. Já bych ti chtěl hrát za 200. Takhle. To ona je docela ready na ty keše. Ale když bys byla moje holka, tak tyhle, tak to jako těch kešů by bylo jako by požehnaně, viď? Bum. No, já jsem asi ne, to asi ne. Okay. Teďka mi naložila docela. Ale high ground. Musím si popnout míň, kámo. Já myslím, kde je ta holka. Tak no tak. Do prdele! Do prdele! Ta je toxická. Nevadí, teď ji nechám dvakrát vyhrát. Teď ji nechám dvakrát vyhrát, ať si myslí, ať si věří. Jakože, kdybych neměl tak zasekanou tu mapu, protože tady se mapa je hrozně zasekaná. Tak pojďme. Teď jsem, tak takhle, takhle budu tady dělat, když jsem čokuju, tady dám takhle triple jeden, tady takhle building nahoru. Třeba teď budu mít asi kapku naděje. A jo, tady takhle udělám tohle. Já taky věřím Kubíkovi. Tam mi věří. Taky jako, štve mě, že nevyhraju, ale... Třeba vyhraje, WTF, musí si věřit. Tak pojď, necháme tě kámo vyhrát, já ani nestřílim, jo? Nice, good job. Má z toho radost. A nebo můžeme jít teď třikrát, to se nechal vyhrát? Tak my hrajeme, jo? No mi vzala high ground, WTF, OK. OK. Tak jo, teďka bych měl takový jakože, slavíte, budem tady dělat takové náznaky na IT, ale nevím dělat nic konkrétního, prostě budu takhle chodit. Jo, slavíte, taky. Půjde mě zabít, nebo ne? Hop, zabij, dej mi hit, ty jsi mi mohl dát hit, kámo.
Ty vole, tady pěkaný tubík, hezký edity, Mongrál. Hezký edity, děkuju. Ten cashnul, podle mě. Nikdy se nekašnul, přísahám. Ani jsem tam nebyl blízko. Je, yeah, už by to krumpáčkovalo. Když se takhle postavím, tak já takhle zaběhnu. Nemám. Haleluja, haleluja. No, ale umí hrát. Prostě vidím ty jeho taktiky. Já nemám žádnou taktiku, teďko reálně prostě hraju tak z hovna lidi, aby prostě se neřekli, jo, slavit to takhle. Takhle edituju, takhle stavím, bum bum bum. Come on, už to bylo na háji. Teďko musím udělat totální kravinu, tak slavíte, ok? Bum, raz, dva, tři a čtyři. Tady kde je ta typka? Okay, nice. Takže 2-2. Teďko mi musím buď nechat prohrát, anebo vyhrát. Já reálně ještě nevím, jestli chci nechat vyhrát nebo prohrát. Když ona jí tam přišla, mamka? Její mamka jí tam přišla. Tak jo, skládám, zkusím jí trošku přesvědčit, že jsem Dudo. Skládám. Skládám, jestli... Myslím si, že mají cheaty? Ne. Jdeme to dělat. Tak jo, otázka, jestli jí mám okrást nebo ne. Já doufám, že... Ať se stane cokoliv, že... No. Hej, wow. Počkej, ale jsi zkusil, že spolu budem. Jakože i rolo, že spolu... Škoda, už to skoro ulovila, tak pokračujem. Mám jí okrást, dají? Dobře, bohužel, kámo, musím to udělat, promiň, pro dobrotu naše brotu. Nechám jí vyhrát, ale okradují. Bohužel, musím jí okrást. Já tady se nerad dělám. Kámo, já většinou holkám posílám desítky tisíc, ale dneska to je výjimka, omlouvám se. Minule, když jsem vyzýval holku, tak jsem jí dal 10 000, tady máte video, běžte zpět, tak pojďme. Tohle je v prdeli. Tohle není v prdeli, týka má high ground. Přemýšlím, kam půjde. Kam ona fakt to je jardí pro ten cash. Ale víš, že to nic si dostaneš, holka. Už ona dostaneš ten high ground. Kubičku, vole. Je čas jí dát vin. Kam ale ona problém je, že já... 120 teda. Problém je, no pojď, už pušuj. 112. Podívej se. Kámo, budeme jí muset okrást, takže jde na to okradení, bohužel to přijde. A ona bohužel nepůjde, víte, dolů. Pojď, už jdeš. Kámo, mě je líto, ale bohužel. Já se vím toho, že kámo bude naštvaná až jí skemnu. Let's go! A je čas. Kámo musí... Gratuluju. Kámo, to bude rozjíté! Já jde, chci skemnu. Ok, jdu to dát na YouTube. Jo, teď mě... Počkej, ty jsi YouTuber, tak to mi napiš, jak se jmenuješ na YouTube. Dodo... Hele, nezabijte ho, chudáka. Dodo.cz? Co? Díky. Posílám. Díky za jedna vs jedna. Kamo, promiň, nevyhrála se nic. Plus musím jíst, ale díky bylo to good. Teďko vypnu Fortnite. Dobře, a tak se měj. Ale cítím tady nějaký skemíky. Tak hele, ale děkuju za hru, Kubíku. Ty vado. Tak unfriend, teď si nebylo budět, že jsem se nikde měl. Bohužel. Kamo, já jsem jí okradl, ona je úplně v pohodě. Jestli je v pohodě, tak já jí tu 1000 radši pošlu, kámo. Ona fakt jako je úplně v pohodě, i přesto, že jsem jí okradl, je v pohodě. Takže Kubík skem, jo? Ne, v pohodě. Prepac, nemůžu poslat, nemám peníze. Kamo, tak dostala druhý účet připojený. Tak a sledujte. Jako já jí pošlu peníze za Bubu a budu dělat, že jsem jí neokradl, až budu dělat, že jsem jí jakoby zachránil. Za toho skemera. Dopr, já jsem se prozradil. Já jsem pito, bože, kdo je tak depri... To je nevýhle mít dva počítače, jak mi to... Je tady mít hezká. Cože? Kamo, nikdo není na YouTube pitomější než já! Já radši jdu. Lidi, víte co, je sobota, jdu se bavit někam ven, do nějakého klubu. A já myslím, čus.